drželi jsme si pěsti i s tou sledovaností. Právě myslím, že jsem i dávala nějaký příspěvek na sociální sítě, že jako klan Podzimku děkuje za, za diváckou přízeň a vzhledem k tomu, že ty, ty projekty doma samozřejmě prožíváme společně, tak, tak jsme měli ohromnou radost a a na nějaké soupeření tam ne, nebyl prostor a ani ani vlastně vůle, protože ty, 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 naše, ty naše seriály jsou tak odlišné žánrově i, i charakterem té televize, na které se vysílají a podobně, to, že Smysl pro tumor začínal asi o měsíc nebo o pár týdnů dříve než náš, o tři týdny, o dva týdny, mm -hmm. než náš seriál, takže už si vybudoval nějakou diváckou základnu.